A od umění bojového pojďme k umění velice jemnému a křehkému, ke květinám. Hradeckou floristickou školu totiž navštívil světově uznávaný německý florista Gregor Lersch. Už po čtvrté si pro studenty připravil workshop, ve kterém předvedl to nejlepší ze svého umění. No a protože řada z vás určitě květiny miluje a možná je i sami pěstujete, nevynechali jsme příležitost zeptat se na novinky v současné floristice. Řekl bych, že dnes vidíme spoustu přírodních prvků jako zahradnický styl v mezinárodní míře a vidíme méně keřovité zeleně v květinách, takže ty květiny jsou tam čistě sami sebou. Taky vidím nové barvy a těmi barvami myslím kombinace, nejen jednotlivé barvy. Toto jsou momentálně tři nejdůležitější proudy, ne trendy, nemám rád slovo trend. Trend jako slovo mi evokuje něco, co se člověk snaží prodat. Tak to vysvětluji jako proudy. Víte, nejsem tu poprvé, tato škola je stále ve velmi intenzivním procesu vývoje, jezdí po celé Evropě, navštěvují všechny akce a myslím si, že tato škola je velice pokročilá. Ale oni proto dělají opravdu hodně, to je velmi zřejmé. A hlavně pomáhají zbližovat lidi, floristy a zákazníky, kteří se navzájem podporují, vyměňují si informace, metody a celý vývoj floristiky. Ano, to se musí zmínit. Jsem rád, že jste se mě nezeptali, která je moje nejoblíbenější květina. Když to řeknu, nebude to dobré. Mám oblíbenou květinu, ale nemluvím o tom. Je to jako když se někoho zeptáte, kdo je tvoje přítelkyně. Pokud jsi mladý, neměl bys to říkat. Pokud jsi příliš starý, taky bys to neměl říkat. A pokud jsi někde mezi tím, máš pravděpodobně hodnou manželku a žádnou přítelkyni. Takže mám oblíbenou květinu, ale nemluvím o tom. Ale roste v Čechách a je to velmi populární květina. Trendy květina.